Ortoklas, sluneční kámen, vám pomáhá léčit váš solár, čili sebehodnotu, sebevyjádření, a také vám pomáhá nalézt toho pravého partnera. Je to velmi příjemný kámen spojující slunce, lásku, štěstí a přízeň osudu s vaším solárem, čili s vaší sebehodnotou, protože do svého života přitahujete osoby, které rezonují s vašimi programy, a to kladnými i zápornými. A v rámci karmy přichází osoby, které vám pomáhají uzdravit vaše stíny, o kterých nevíte, takže to na ně projektujete, oni vám něco zrcadlí a nutí vás svým chováním se zamyslet nad sebou a něco s tím dělat. Takže vlastně jsou to vykonavatele, jsou to vaši pomocníci, ti lidé, ti stínoví hráči, kteří vás tak štvou, které nemůžete vystát. Kromě toho v rámci duality se nemůžete vždycky zavděčit všem, proto přijměte některé vyzývatele a buďte rádi, pokud je váš vyzývatel, vysírač v málo významných zónách. Pokud je ve více významné zóně ve vašem životě, pak je to vaše téma a toto téma je potřeba zpracovat. A hlavně se vždycky ptejte, co ve mně způsobuje, že tato osoba mi dělá to a to, co ve mně způsobuje, že na její chování, na její myšlení, na její vzhled reaguji tímto způsobem. Takže sebevědomí, sebehodnota, sebevyjádření a setkání se s těmi správnými partnery práci nebo v životě, sluneční kámen, ortoklas. Můžete pít jeho vodu, když si ho dáte do vody, tak to můžete ráno nebo druhý den pít.